během vystoupení Petra Blažka se pomalu začaly rozsvícet tyto reflektory a začaly nám osvětlovat toto místo, které může jinak působit stroze a temně. A ozářili sochu Mukla, muže určeného k likvidaci, který postupně se ztrácí, je likvidován, až vlastně vymizí. Možná teď je nejvyšší čas a i v této souvislosti si vyslechnout, ať už jsme nebo nejsme věřící, duchovní slovo, které pronese řecko-katolický biskup pan Ladislav Hučko. Prosím. Dobrý večer, vážení přítomní, milí přátelé. Je vlastností snad každého člověka, že ze své paměti postupem doby vytlačuje všechno to, co bylo nepříjemné, co bylo špatné a raději si zanechává to pěkné, to dobré, to příjemné, co se mu v životě stalo. A tak je to správné, protože to je taková duševní hygiena lidstva. Ale přeci jenom ne vždy a ne všechno je třeba se má zapomenout, ne všechno se má vytlačit, protože jsou určité zkušenosti, které jsou všelidské, které se stále vrací a mohou škodit. Jsou to určité myšlenky, jsou to určité představy o světě, jak ho budovat, jak ho dále rozvíjet, které nezodpovídají realitě, které jsou redukcí, zredukováním člověka, redukováním společnosti jen na jakoby nějaký mechanismus, na to, že se strojí nějaký ten nejlepší systém společenský, který pak to všechno sám za nás vyřeší a lidé tam už nehrají nějakou podstatnou roli, tam lidé se mají jenom podřídit. A to jsou ten systém, který tady vládnul, kterým jsme přežili, aspoň já jsem přežil celou, nejen svou mladost, ale i dospělý věk, značnou část. A máme z toho zkušenost, jak to bylo zredukované, že nikdo se v tom necítil dobře. Každý jsme cítili, se pamatuji v práci, když jsme byli ani samotní ti představitelé, nevěděli proč, neměli odvahu to říct, ale věděli, že to není ono, že ten člověk je přece jenom stvořen k něčemu jinému, ne vytvářet ráj na zemi, ale že ten ráj, ten konec, ten závěr, ten cíl, smysl života je někde jinde. A uvědomovali jsme si a mnozí, že náboženství sehrává v životě člověka významnou roli. Že není možné, to je dokázáno výzkumama, že člověk od kdy se kdy našel, jeho ostatky vždycky byl nějakým způsobem náboženský. Náboženství nevzniklo nějak evolucí, nějakým vývojem, ale je v něm zakořeněno, tvoří podstatnou součást jeho života. A proto je dobře si připomínat, že co se stalo těmi systémami, v těch systémech, které se vytvářely uměle a vytěsňovali, vylučovali náboženství ze svého života, ze svého společenského života a dávali ho na okraj. V nejlepším případě se nechávalo člověku jeho soukromí. Ale to škodilo celé společnosti. Tak bych si dovolil odcitovat
co řekl papež Benedikt XVI. Ještě ve svém poselství k Světové dní míru v roce 2011. Říkal, mezi základními právy a svobodami zakořeněnými v důstojnosti osoby je náboženská svoboda. Ta se těší zvláštnímu postavení. Když se náboženská svoboda uznává, je důstojnost lidské osoby respektována u svého kořene a v národech se posiluje étos a jejich instituce. Když se naopak náboženská svoboda popírá a když se zkouší bránit lidem ve vyznávání jejich náboženství nebo víry a žít v souladu s ní, uráží se tím důstojnost a zároveň se ohrožuje spravedlnost a mír, které jsou založeny na správném sociálním řádu, vytvářeném ve světle nejvyšší pravdy a nejvyššího dobra. A tak vyznávání nějakého náboženství, ale můžeme tady dodat i ani žádné ideologie, která popírá svobodu člověka, nelze zneužívat ani ukládat silou. Je třeba, aby státy a různá lidská společenství nikdy nezapomínali, že náboženská svoboda je podmínkou pro hledání pravdy. A pravda se neprosazuje násilím, ale silou pravdy samotné. Síla pravdy samotné se prosazuje. Na žádné násilí. To, co se prosazuje násilím, už nemůže být pravdou. To je samo o sobě už protiřečené. V tomto smyslu je náboženství pozitivní a hnací silou pro vytváření občanské a politické společnosti. Tolik citát z papeže Benedikta XVI. A tak při této příležitosti, jak jsme se tady setkali, bychom na to měli a mohli pamatovat, zamýšlet se nad těmito slovy a uvažovat nad tím, kam směřuje i současnost. Když budeme na to pamatovat, nejen komunismus a jeho ideologie, ale ani žádné jiné ideologie, které by je chtěli nahradit, protože boj o člověka je bojem v celých dějinách. To nebyl jen komunismus, to byly jiné ideologie, v současnosti jsou jiné ideologie, ale když budeme pamatovat na to, co řekl papež, tak ty jiné ideologie k tomu nebudou mít prostor. Tak si přejeme všichni, se budeme modlit za to, aby ten prostor jsme nevyklízeli, ale abychom ten prostor byl vytvářen tím pozitivním, který je pro dobro všech lidí, každého člověka a celého lidstva. Děkuji za pozornost.